Starší generace youtubery nepochopí, nemá k tomu ochotu, říká sociolog. Lidé na 30 fenoménem youtuber si často opravují, co by neužitečným nesmyslem. Přitom sami mladí nebyli jiní, míní sociolog Martin Buchtík. Buchtík! Ti, kdo už mají děti, pak doufají, že jejich potomci sledují jen neškodná videa a vidí, že ostatní rodiče to dělají podobně, takže se utvrzují v tom, že to dělají dobře. Mají lidé na 30 vůbec šanci pochopit youtubery? Šanci mají, ale nemají ochotu, proto je nikdy nepochopí. Proč jsou pro ně tak cizí? Je to celá nový fenomén, který je napojen na dospívání a hledání vlastní identity. Tím si procházejí všechny generace. Jenže tahle je specificky svázaná se sociálními sítěmi a digitálními médii. Pokud je vám přes 30, tak se proti youtuberství snažíte spíš vymezit, než ho pochopit. Říct, že je to neužitečný smysl a mrhání času. A v důsledku takové estrádní show v 90. letech na Nově také nebyly moc jiné. Kdyby vám bylo 15 v 90. letech, tak byste jako svůj vzor hltala Terezu Pergnerovou. Mění se pouze ta krabička, ze které obsah přijímáme. True. Ano, jako puberťáci jsme obdivovali celebrity, ale youtubeři působí často jako děti nebo teenageři odvedlé, kteří řeší kosmetiku a hry, nevynikají v ničem zvláštním. Oni ale mají specifický talent, dokáží oslovit mladé něčím, co je jim blízké, a tím je konzumní způsob života, tedy nakupování a moda nebo hraní videoher. Důležitá je u youtuberů také autenticita. Víme, že se vypracovali sami a nepotřebovali k tomu nikoho dalšího. True. A ta autenticita, to je... To mi přijde, že je to, co ztrácej prostě časem, že prostě to přerostou, začnou mít milion, začnou ty vole jezdit do toho biznisu a prachy z tohohle a z tohohle. A už ta autenticita tam není, no. Protože už nejsou sami. Takže ve výsledku se mladí nechovají nějak nenormálně, zabavu přijímají na jiném kanále. Starší lidé si doma pouštějí jako kulisu televizi, pro mladé je teď tou kulisou kyberprostor. Starší generace hledá lépe v textu, přejede očima a ví to podstatné. Mladá generace tohle umí s videem, konzumuje mnohem víc obraz a konzumuje ho jinak. Starší generace ví, že jejich oblíbený seriál běží od 9. Mladí zas čekají, až jejich oblíbený youtuber vydá video. Takže starší generace čeká, až od 8 hodin zapne stream. Chápu. A zbytek času proklikávají a dívají se, co ostatní doporučí. Umí rychle rozpoznat, co pro ně bude zajímavé. Jakou roli by v tom všem měli hrát rodiče? Zakázat všechno. Nepomíjí trochu to, co děti sledují za dveřmi pokoje. Ono se to už neděje v pokoji, ale na mobilní obrazovce. A to je výsostná osobní věc mladého člověka. Před 10 lety to bylo tak, že rodiče byli méně technologicky zdatní než jejich potomci. To už teď tolik neplatí, ale je to jiný způsob užívání kyberprostoru. Vztah rodičů a dětí je vystaven na vzájemné důvěře a rodiče doufají, že jejich děti nezneužijí a budou sami regulovat svoje chování. No tak to je píčovina, ty vole. To je píčovina. Do 15 bych nenechal jediný rozhodnutí na svým skurveným harantovi. Jediný. Možná bych si to nechal vysvětlit, prodiskutoval bych to s ním, ale důvěra na tom, že se bude prostě chovat, ty vole, že to bude v pohodě, že to bude regulovat, ty vole, to fakt riskovat nebudu. Dělají to dobře. Rodiče a učitelé se snaží aktivně omezit jen ta nejhorší rizika dospívání a nezařazují mezi ně to, jestli je dětmi manipulováno na internetu tak, aby kupovali jednu značku rtěnky. Můžeme děti mediálně vzdělávat, což by měla být úloha školy. To je asi všechno, co s tím můžeme dělat. Zmiňujete rtěnky, ale není to jen kosmetika, i elektronika, různé hry, mobilní aplikace, módní značky. Youtubeři bývají firmami placení za to, že udělají reklamu určitého zboží. Určitému. V podstatě novodobý teleshopping. Jak to, že na YouTube mladým propagace značek nevadí? No vadí, ale už jsem na to zvyklý. Už to je prostě taková norma, ty vole. 5 let zpátky, kdyby někdo udělal takový prostě propagační video, jak udělal dřív, tak se lidi nasraní, ty vole, a píšou, ty vole, zaprodanec, píčenej. To jsou... Ty jsi říkal, že to děláš pro lidi. Proto má spoustu lidí problém přiznat reklamu doteď. Protože prostě to vypadá líp, když to vypadá jako tvůj vlastní názor. Existoval tady někdy odpor ke značkám? Myslím, že ne. Kolem roku 2000 byly značky více navázané na subkultury. Hipopeři nosili jinou značku oblečení než rockeři. Podle subkultury se dělali piercingy, tetování a účesy. Považujeme za normální, že nám mezi filmy běží reklama. Ano, ale to je stále označená jasně rozpoznatelná reklama, kdežto u youtuberů se ta hranice stírá. Nejsem si jistý, že v televizi je to jinak. Podívejte se na sportovní přenosy, jakmile se objeví komentátor, tak má na sto nápoj s etiketou dopředu. A taky v seriálech je plná prdel product placementu. Ve všech Marvel filmech máte Audinu, nebo ten Bing reprák, nebo sluchátka. A to je, ty vole, to ani nezmiňují nikde.
Oh shit, to je moc dlouhý.